Vítejte v nádherném hotelu Adria Praha. www.adria.cz Do prvního patra hotelu Adria na Václavském náměstí. V prvním patře se nacházejí banketové prostory a hotelová snídárna. Našim hotelovým hostům se snažíme snídaně podávat neobvyklým způsobem. Konkrétně se zaměřujeme na koncept české gastronomie, české kuchyně. Při vchodu do hotelové snídárny hosté obdrží hrneček, který je ručně malovaný a je malovaný našimi obchodními partnery, našimi zaměstnanci, také společností Duha. Hrneček má na sobě písmeno, které by mělo symbolizovat křestní jméno právě toho hosta, který k nám přijíždí. A on má možnost si na našich snídaních vybrat mezi kávou, meltou, výběrem čerstvých čajů a bylinek a tak dále. Místní šéf kuchař se jmenuje Michal Novák. K obědu má pro každého výbornou ňamku. Háček však může být v tom, pokud jsem vegan, vegetarián, anebo mám alergie. Ne, žádný problém, tady si poradí se vším. Restaurace Triton, kde šéf kuchařem je Michal Novák, nabízí hlavně českou a mezinárodní kuchyni. Šéf kuchař Michal Novák sestavuje jídelní lístek na základě svých zkušeností z české gastronomie, ale současně z jeho stáží, které absolvoval. Teď naposledy byl na stáži v Toskánsku, kde inspiroval se italskou kuchyní, konkrétně ve Florencii. Například byl v Norsku, kde zase získal zkušenosti s přípravou ryb a potom reprezentoval českou kuchyni v Mexico City přímo. Takže ten náš jídelní lístek obsahuje nejen české speciality nebo české tradiční chody a jídla, ale také mezinárodní pokrmy a široký sortiment jak ryb, tak stejků a české gastronomie. Alergie a diety jsou poslední dobou velmi trendem u našich hostů, aspoň tak, jak já to vnímám.
setkávám se s požadavky velmi často. Vyhovujeme obecně všem alergickým požadavkům, můžu uvést alergii na lepek, samozřejmě vegetariánská strava, veganská, nebo alergie na laktózu, to jsou asi ty nejčastější. Pan šéfkuchař vždy vymyslí takové menu, aby jsme požadavky těchto hostů splnili, a musím dodat, že se k nám vrací i díky tomu, že jsme schopni jejich požadavkům vyhovět. Hotel Atria je připraven vám pomoci s konferencí nebo společenskou akcí. Takže samozřejmě máme tady vlastně dvě velké konferenční místnosti přímo v hotelu Atria, potom máme 4 vlastně meeting roomy, zajišťujeme i společenské akce a vlastně je to kapacita až do 550 lidí. Co se týče techniky, tak samozřejmě od mikrofonu po Wi-Fi vlastně připojení, vlastně veškerá technika není problém. Když nastává velký svatební den, co všechno připravíte pro hosty? Takže máme tady veškeré vybavení pro naše svatby. Máme jak malé, tak i velké svatby můžeme pořádat. Máme k tomu obrovské prostory, kdy můžeme mít vlastně i tady v františkánské zahradě. Máme tady refektář od františkánů, kde se vejde až 550 lidí, takže není ani problém nějaká velká svatba vlastně uspořádat. Co se týče gastronomie, zajišťujeme samozřejmě i gastronomii, veškeré vlastně prostírání, co vlastně je k tomu potřeba. Dokonce byl tady požadavek, že chtěli i hrdličky, takže když někdo chce i hrdličky, zajistíme, vypustíme na Václavské náměstí a určitě není problém. Eliško, ty jsi zase povídala s panem Talmanem, viď? Ano, a povídal mi i o slavných osobnostech. Rád budu hovořit o restauraci Triton, protože hovoříme o roce 1912. Rok 1912, doba první republiky, kdy Václavské náměstí bylo určitě v daleko jinačí podobě než v současné době. Najednou se v podzemí za přispění architektů vytvořila restaurace, která v té době měla ojedinělou výzdobu, krápníkovou výzdobu, a na stěnách se můžete setkat s výjevy z řecké mytologie. Ona, celá ta atmosféra měla být v podobě podsvětí, ponurá atmosféra. Obsluha té doby, roku 1912, obsluhovala ve fraku, sedělo se na rakvích, takže opravdu naprostá morbidní atmosféra, která se samozřejmě ale zase líbila na druhou stranu lidem, kteří
žili bohemským životem, neboť v té době Václavské náměstí oplývalo mnoha malými formami divadel, kdy herci z těchto divadel velmi rádi tuto restauraci navštěvovali. Proto můžeme vlastně zmínit celou řadu významných osobností, hereckých osobností, které tu restauraci v té době navštěvovali. Výzdoba, o které jsem hovořil, je řecká mytologie, takže hosté té restaurace se již i nyní můžou seznámit se jmény Charon, převozník přes mrtvou řeku Styx, který vozí lidi ze světa živých do světa mrtvých. Najdete tam slečnu se jménem Euridika, kterou uštkl had, kterou právě ten převozník veze ze světa živých do světa mrtvých. V druhém rohu té restaurace uvidíte sochu který mládence Orfea, který pláče nad ztrátou té Euridiky a drží v ruce varhany a vlastně hraje a pláče nad ztrátou této své vyvolené a milované. Podsvětí má dva vchody a i tady se setkáte se dvěma vchody. S tím prvním vchodem ten stráží trojhlavý pes Kerberos, který je strážcem té jedné brány, a druhou bránu stráží drak Ládon. Dále se tam setkáte se ženou, starou ženou, která se jmenuje Pythie, a je to žena, která je věštkyně a věští vlastně budoucnost. Takže to jsou takové ty hlavní výjevy v té restauraci, se kterými si naši hosté můžou seznámit během návštěvy restaurantu. Restaurace prošla za tu dobu několika rekonstrukcemi. Významnou celkem událostí bylo poté, co tam v době socialismu byl sklep úložiště uhlí. Ano, takže zaplať pánbu, paradoxně můžeme říct zaplať pánbu, protože to uhlí vždycky bylo pouze do úrovně určité, tím pádem nedošlo ke zničení té krápníkové výzdoby, která je umělá. Samozřejmě ta jeskyně není přírodní, protože se tam nesetkáte s kapající vodou, je tam klimatizace, topení a tak dále. Ale následně velmi významný rok byl, pokud se nemýlím, někdy rok 1979-80, kdy vlastně v této restauraci vznikl první mládežnický klub pod názvem Festival klub. Ten klub vznikl na popud návštěvy delegace Svazu socialistického svazu mládeže v Havaně při Světovém srazu studentstva a mládeže v roce 1978. Tenkrát ta delegace se vrátila zpět do Československa a vlastně si dala úkol, že i v Praze najdou něco podobného, kde by se mohla potažmo následně setkávat studentstvo a mládež. Pokud budeme hovořit o restauraci Triton a následně bychom se přenesli i do hotelu Adria jako takového, tak když jsem se zmínil o roce 1912, tak následně po otevření té restaurace a díky tomu, že tedy ta restaurace získala popularitu hlavně v té části bohemského obyvatelstva a všech těch divadel, které byly tady na Václavské náměstí, tak můžeme jmenovat vlastně našeho nejvýznamnějšího komika Vlasta Burian. Vlasta Burian, na jeho počest dokonce tady naleznete na našem jídelním lístku Burianovi nudle, ano, Burianovi těstoviny, což byl ojedinělý recept skloubení vlašských ořechů s jablkem, s kuřecím masem a těstovinou, a máme ho tady dodnes. Byli to Hugo Haas, Voskovec, Werich, to všechno byly velké pojmy té dané doby a my velice rádi se na tu dobu a na jejich jména odkazujeme. Je to sice samozřejmě, jsou to jména, která více říkají českým klientům, těm zahraničním tolik ta jména neříkají, ale pokud budeme mluvit i o současnosti, tak vlastně v té restauraci byl točen film Postcoitum, Franco Nero v hlavní roli. Restauraci navštívil známý herec americký Horst Buchholz, kterého všichni možná si pamatujeme z westernu toho nejpopulárnějšího Sedm statečných, kde hrál toho nejmladšího kovboje, který následně zůstává v té vesnici z těch Sedmi statečných. Byl to
Kyrienko, pan Kyrienko, který býval před nějakými 10, možná 15 lety premiérem Ruska, který navštívil nejenom restaurant Triton, ale i hotel Adria. Takže můžeme vzpomínat i na pana Baťu. Pan Baťa, Tomáš Baťa, byl velmi významnou osobností a klientem našeho hotelu a restaurace, neboť prakticky můžeme říct nějakých 15 let, 16 let do našeho hotelu pravidelně jezdil a hodně těch svých schůzek realizoval v restauraci Triton, neboť, co musím říct, a je to úplně skvělá zpráva, že člověk, který léta žije v zahraničí, tak obrovsky miloval českou kuchyni. Z těch osobností, které následně i navštívili hotel, tak můžeme hovořit o Henri Cartier-Bresson, významný světový fotograf, který tady bydlel, zpěvák Donovan, ale samozřejmě ne Donovan, spíš ten zpěvák, který dneska je hodně známý těm našim dětem, té mladé generaci, ale Donovan, zpěvák, který uchvátil ten svět populární hudby v době 60. 70. let, který byl spíše tím zpěvákem s kytarou, ano, což byla zajímavá scénka, protože jsem ho tady čekal na recepci a na jeho přílet a on přiletěl a já jsem s úsměvem k němu jaksi vyšel vstříc a přivítat ho a on vlastně druhá hned věta byla, ztratila se mi kytara po cestě sem do Prahy, takže hned ten první moment našeho setkání byl víceméně problémem, protože jsme řešili, aby se nalezla jeho kytara a on mohl tady koncertovat. Byly to osobnosti typu i ze sportovního světa, ať to byly fotbalová mužstva, AIK Stockholm, celá řada dalších, nebo atleti. Jsou to i, a my rádi spolupracujeme s tím uměleckým světem, tak jsou to hodně významní herci, protože spolupracujeme a spolupracovali jsme s Pražským jarem. Spolupracujeme se Státní operou, spolupracujeme s Vinohradským divadlem. Takže ve chvíli, kdy tady Pražské jaro je festival Pražského jara, tak tady bydlívá a bydlívala celá porota festivalu Pražského jara. Bydlívá tady operní pěvci Petr Dvorský velmi často z herců, ať to byl Dočolomanský, ať to byl Lasica, Satinský. Takže to jsou všechno pojmy, které máme i zaznamenány v našej knize hostů a dělá nám to radost, že tímhletím způsobem vlastně máme možnost se setkávat i s těmito osobnostmi. I vlastně v neposlední řadě, když byl natáčen film Hranaři mám dojem, tak tady bydlel pan Tříska. Takže opravdu dělá nám to radost. Mami, hotel Adria, to je malý ráj na zemi. A je tu konec. Budeme rádi, když nás poctíte svou návštěvou.